Krétské akvárium vzniklo jako projekt řeckého institutu mořské biologie, biotechnologie a akvakultury. Krétské akvárium, známé také jako Kretakvárium Thalassokosmos, je jedním z největších a nejznámějších akvárií ve Středozemním moři. Budova, ve které se dnes akvárium nachází, byla původně součástí americké vojenské základny v oblasti Gurnes, která byla později opuštěna. Po několika letech hledání smysluplného využití objektu se řecké orgány rozhodly dát areál k dispozici projektu Kretakvárium. Krétské akvárium vzniklo jako projekt řeckého institutu mořské biologie, biotechnologie a akvakultury Institute of Marine Biology, Biotechnology and Aquaculture, který spadá pod výzkumný institut FORT, Foundation for Research and Technology Hellas. Myšlenka na jeho založení přišla na počátku 21. století s cílem vytvořit na Krétě místo, které by nejen přitáhlo turisty, ale především pomohlo rozvíjet vzdělání a povědomí o mořských ekosystémech Středozemního moře. Kretakvárium se od svého otevření zaměřuje na kombinaci rekreační a vzdělávací funkce. Cílem akvária je nejen bavit návštěvníky, ale především podporovat výzkum a ekologickou odpovědnost. Výzkumní pracovníci v akváriu studují mořské organismy a vlivy prostředí, což zahrnuje i péči o zraněné mořské živočichy. Akvárium také pořádá akce na podporu ochrany mořských ekosystémů a spolupracuje s místními školami a univerzitami na výukových programech a praktických kurzech. Kretakvárium chová několik druhů žraloků. Největším z nich je žralok písečný, který může dosáhnout délky přes 3 metry a vážit až 150 kg. Tento druh je v akváriu jedním z nejvýraznějších. Žralok písečný je zranitelným druhem kvůli pomalému reprodukčnímu cyklu. Samice rodí jen několik mláďat, což omezuje rychlost obnovy populace. Tento druh je proto chráněn v některých oblastech a podléhá ochranářským opatřením, protože bývá často loven pro ploutve, maso nebo pro akvária. Žralok písečný je díky svému výjimečnému vzhledu oblíbenou atrakcí v akváriích po celém světě, kde může pomáhat vzdělávat veřejnost o významu ochrany mořských druhů a biodiverzity. V Kretakváriu lze vidět mořské želvy, zejména karety obecné, které patří mezi ikonické druhy Středozemního moře. Tento druh může dosáhnout délky až 1 metru a dožít se zhruba 80 let.
Karety se živí hlavně medúzami, měkýši a korýši, ale k dýchání se musí pravidelně vynořovat nad hladinu. Želvy často cestují na pláže, kde se narodili, aby zde nakladli vlastní vejce, přičemž jen málo které mládě přežije první týdny života. V kretakváriu jsou karety obecné někdy přijímány dočasně, například pokud jsou zraněné. Po vyléčení jsou následně vypouštěny zpět do přírody, což podtrhuje závazek akvária k ochraně ohrožených druhů a podpoře biodiverzity ve Středozemním moři. Chov mušlí je důležitou částí akvakultury, zaměřenou hlavně na druhy slávek, jako jsou například slávky jedlé. Tento proces zahrnuje jak ekologickou, tak ekonomickou stránku, protože mušle rostou rychle, přirozeně filtrují vodu a vyžadují minimální péči oproti jiným mořským živočichům. Přirozeně se živí planktonem a organickými částicemi, což přispívá k čistotě okolních vod, jelikož dokážou odfiltrovat velké množství částic a toxinů z mořského prostředí. Mořští koníci patří k rybám, které se v přírodě často pohybují velmi pomalu a jejich těla se díky schopnosti měnit barvy přizpůsobují okolnímu prostředí, což jim pomáhá uniknout predátorům. Jedním z nejzajímavějších aspektů mořských koníků je, že samečci jsou ti, kteří nosí mláďata. Samičky kladou vajíčka do zvláštního vaku na břiše samce, kde se oplodní a vyvíjejí až do narození. Tento způsob rozmnožování je mezi rybami unikátní. Mořští koníci také vytvářejí pevné páry, často se spolu pohybují a páry udržují blízký fyzický kontakt i po dobu několika let, což je v mořské říši vzácné. V kretakváriu se mořští koníci chovají v nádržích, které imitují jejich přirozené prostředí, což jim pomáhá při přirozeném chování a umožňuje návštěvníkům pozorovat jejich typický pohyb i zajímavé projevy jako měnění barev. Kretakvárium navíc přispívá k osvětě ohledně ochrany těchto zajímavých tvorů, kteří jsou ve volné přírodě ohroženi znečištěním a nadměrným lovem. V kretakváriu jsou chovány různé druhy medúz, což umožňuje návštěvníkům blíže poznat jejich unikátní vzhled, biologii a zajímavé schopnosti. Medúzy patří mezi nejstarší živočichy na Zemi, jejich původ sahá až 500 milionů let zpět, což z nich činí jedny z nejdéle přežívajících organismů na naší planetě. Medúzy jsou fascinující svým jednoduchým tělem, které tvoří hlavně voda, a jejich pohyb je řízen speciálními svaly a impulzy, což jim umožňuje pomalu se vznášet ve vodě. Mají různé obranné mechanismy, přičemž většina druhů má schopnost bodnutí. V
akváriu jsou druhy medúz pečlivě chovány v kontrolovaných podmínkách, které simulují přirozené proudy a teplotu vody, což jim pomáhá při jejich pohybu a snižuje riziko stresu. Děkujeme, že jste si našli čas na sledování našeho videa. Doufáme, že vám přineslo užitečné informace a inspiraci. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like a přihlásit se k odběru pro více podobného obsahu. Vaše podpora nás motivuje k vytváření dalšího obsahu, který vám pomůže prohloubit znalosti a rozšířit obzory. Děkujeme a těšíme se na vás u dalšího videa.